Možná víš, že komunikace je spojení. Ať už spojení slovy, sdílenými myšlenkami či daty, anebo spojení různých míst pozemními či jinými komunikacemi. I když možná nejsi profesionální speaker a neplánuješ se jim stát, kvalitní mluvený projev, úplně obyčejný, je anebo může být velmi účinným nástrojem pro tvoje spojení s lidmi ve všech sférách života. Ve tvé profesi, například v týmové práci nebo při jednání s klienty, ale taky s podřízenými a nepochybně i se šéfem a vůbec pro jakékoliv individuální kontakty. Samozřejmě i pro vztahy v rodině. Online trénink 7 velkých principů malého mluvení ti v rozvoji tvého mluveného projevu významně pomůže. Těším se tam na tebe.